lidi. Dneska si uděláme labirint. Jo. A jednu postýlku si radši. A kdybychom ji ztratili třetí. Čili tolik postel. Postel. Je vesničan, co dáváš? Kašlu na tebe. Kašlu na tebe. Ha, kašlu na tebe. Počkej. Co ty? Kašlu na tebe. Kašlu na tebe. Tady mají samý... Tady... Neci, kašlu. Tak je zabiju. Co ty vlastně dáváš? No ale aha, kašlu. Protože oni to... No ne, tak teď mám Pardon. Co dáš? Aha, tak kašlu na tebe, můžu tě zabít. Kdybych... Počkej, něco za diamanty. Já pak ty na to diamant. zapomenu, znáš mě. Kdybyste měli. To zbyl ty? 8, 9 něco chybí. Tak 9, jeden smaragd. Je to, ne? Jsem bohatý. Kde seš? Ty vesničané. A dáš si sem jako kafe, ne? Přece za ty diamanty a to. Jo, co dávají dalšího? Kašlu na tebe, ty jeden. Pardon. Kašlu na tebe. Markovička. Něco na jídlo. Mňam. Zmátím tě. Kolik, co dává? Redstone, to budeme potřebovat. Aha. A co ty? Idiote. Kruci. Já chci redstone. Ale jak se dostanu ven? Bohužel, ale ven se nedostanete. Hop. Tak jdeme dělat ten labirint. Nejde. Jestli se mi vůbec povede. Prosím tě, srpeně volnej. Myslím, že to je dobrý nápad, ne? A to 28. máme... Kašlu. Prostě velký v tělese. Ne. Krucinál. První tak pryč.
sklo dávám někam špatně a pak už to musím rozbít a nedostanu to. Trochu blbne Minecraft. Au. Jo. Jdu správně, ne. Ups. A ještě něco. Jsem tě pozvala do prší, můžeš to jednou pochopit? Hele, rozmění to, ty, hele, nech toho. Jsem Bruna. Ahoj. Ahoj. Počkej, dej to sem. Je to nechci, rozmění 50 korun a... Když taky mě zveš na kafe někdy, já to nechci, já se ní pozvala na čus. Jež, já to nechci, tak to určitě nevezmu. Rozmění 50 korun 10. Co je, mami? Nic, Lena dělá drahoty. Já jsem trdla. Promiňte za to, co je, mami. Máma se právě pohádala s někým. No, promiňte, že nemluvím. Jo, au. Kruci, no. Bude to takový malý labirint. Počkej, tady. Au. Jestli je to blbý, tak mi napište. Blbice. A víte, co je to. Teď je ten blbý cíl. A to lagy mám. Nebo ach já mám tolik skla. Ještě to. Já se teďka ztratím. Bude to taky rychlý cíl, no. Teda rychlý labirint. Tohle zavřu. Ze skla je to nejtěžší. To vám řeknu.
Já nevím ani kde je start. Tady je start, je blbé. Postýlka, postýlka, postýlka. Mám peaceful. Jo, mám. Hop. Jo, spinkám, jo, spinkám. Ne, keza. A jdeme pořádovně, jo. Cíl! A nikdy bude redstone torch a železné dveře taky potřebujeme. To je krucí problém. Problém. Já potřebuji železné dveře. Kde je ten na diamanty? Stejně už ho na nic nepotřebujeme. A to sklo už tak potřebujeme. Kde na to na ty ještě víš. Tam! Teď to bylo u toho labirintu. A skoro půl staku jsem vypotřeboval. A to už můžu zvládnout. Já jsem blbej u toho labirintu. Labirintu. Jsem blbej. Já jsem blbej fakt. Jsem debil, jsem blbej. Oh. Jsem blbej. Jsem blbej. Kravina, jo. Mám to. Jo, mám to, jo. A teďka kde je start? Jítat nemůžu, já jsem zvyklý, ne? Prasečák, co si to dovoluješ? On je v tom labirintu pořád. Tak ty si koleduješ. Jo? Jsem dobrý. Ne, tak moc. Protože já ještě potřebuju to dřevo.
8 jich. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Dělej. 8, je to tak? No, konečně umíš počítat. Pardon. Přemdej klapek a dej zlepek a chrtema. Kde je ta? A? Pila. Kladivo. Pila kladivo. Co tohle? Kleště. Ne, počkej, to není kladivo. To jsou kleště. Počkat, ještě. Tak nic. Dobrá. Ej, haštanda, mama, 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 mama. Mama, ej, až na dvě strany, na dvě strany. No, není to moc dobrý labirint, to musím uznat. A tak, hop, redstone, torč, hop, vidím, vidím cíl, jako, počkat, ještě něco tam chybí. A tady to můžeme vyplnit, abych si nemyslel to, jak se budu muset vracet. A. Jo. No ale někdy budou muset najít klid, pomoc! Je to trochu lehké, protože já moc věcí neumím. Go, he, ha, vesničané, neprce do toho. Dělej. Go, cipneš, potřebuji železa. Potřebuji železa. Dělej, jo. Já tě přerazím, goleme. Když tě můžu zabít? Tím to snad půjde rychleji, protože se těží železo, ne? Konečně, ale... Jo, no, najď lepná deska. Kravina. Počkej, je to fakt našlapná deska? Těžká, aha. Těžká. Jo, tak tohle pro tohle video bude všechno. No a já se s vámi musím rozloučit. Čau.